Pan vicepremiér se tady kasá tím, jak máme úplně úžasné zadlužení státu, že to úplně v pořádku. Je to lež, je to nepravda. Za mě velice krátce. Podle Národní rozpočtové rady, ale i podle mezinárodních agentur my narazíme na takzvanou dluhovou brzdu. A bude to už za 2,5 roku. Co to v reálu znamená? Plán této vlády zadlužování státu nás dovede k tomu, že za 2,5 roku se buď to brutálně budou muset omezit investice státu, anebo zvýšit daně. To je plán této vlády, který má v rozpočtu. Pan premiér Babiš plánuje omezení investic nebo zvyšování daní, právě protože v tom roce 2024, až tu brzdu na ní narazíme, tak v tuto chvíli ze dne na den se budou muset extrémně omezovat výdaje, jak samospráv, tak státu. Takže já bych to jenom dořekl, jestli můžu to doříct, pane vicepremiére, abych to dořekl. Takže ten plán je úplně zřejmý, jasný, podložený daty. A pokud se ten trend nezmění, my ho chceme změnit. Myslím, že i ta druhá koalice ho chce změnit. Chceme aspoň ten trend toho brutálního zadlužování státu snížit pomalinku trajektorii, aspoň začít to omezovat. Ale za mě, já jsem neviděl program pana vicepremiéra Hlíčka, ještě asi není, nevím, ale jediný program, který vidím, je jejich rozpočet. A ten říká, pan premiér Babiš plánuje do 3 let zvýšit daně extrémně nebo omezit výstavbu dálnic, školek, jakékoliv infrastruktury. Na to jsem chtěl reagovat, to tady na tu repliku, protože to tady padlo, aby to bylo jasné. Vy tedy chcete říct, že zatajuje voličům skutečné kroky, které bude muset učinit, pokud bude tak. A ty kroky jsou úplně zřejmé, pane vicepremiére, já se omlouvám. Děkuji. Ano, přesně tak, je to úplně zřejmé a jasné. A tady se už nemluvíme o nějakých malých drobných úpravách daní, ale opravdu velké částce, minimálně 150 miliard korun ze dne na den se musí někde najít. A to jsou tak velké peníze, které nemůžeme najít. Je to nezpochybnitelná data, která jsou jak od paní Zamrazilové, tak mezinárodních agentur. A proto, pokud tato vláda v tom bude pokračovat po volbách, tak vlastně na rovinu říká, že za 2,5 roku budete mít vyšší daně nebo nebudou dálnice, školky.